Dobrý den, v dnešním Opavském expresu dáme val zimě. S kamerou jsme se zapojili do průvodu, který vynášel mařenu. Podíváme se také na Den ledvin ve Slezské nemocnici. A na závěr se můžete těšit na výstavu dětských umělců. Studenti Slezského gymnázia zažili neobvyklou výuku. Během jednoho školního dne se snažili zjistit co nejvíce o národnostních menšinách žijících v České republice. Samozřejmě řeč přišla také na uprchlickou krizi, která nyní sužuje Evropu. Je už osmiletou tradicí, že jednou během školního roku se výuka na Slezském gymnáziu odehrává zcela v režii studentů. Sami si vyberou téma, o kterém pak diskutují. Letošní Den D se týkal národnostních menšin žijících u nás a heslo znělo Země česká, domov můj i tvůj. Proč vznikl ten Den D? Protože si myslím, že je dobré naučit mladé lidi také hovořit o různých problémech, kriticky začít uvažovat a naučit se argumentovat argumenty a ne jenom emocemi. Mnohé bylo zcela nové zjištění, že u nás žije zhruba 430 tisíc lidí, kteří se hlásí k 22 národnostním menšinám. Nejpočetnější tvoří Slováci, Němci či Poláci. Studenti se leccos zajímavého ale dozvěděli i o těch ostatních. Výuku pak měli gymnazisté zcela ve své režii. Dobré ráno, den se dnem se sešel a tak tedy vítejte u speciálních televizních novin zaměřených na makedonskou a moldavskou menšinu. My jsme to pojali ve formě televizních zpráv, jelikož jsme to chtěli nějak netradičně předat informace o menšinách studentům. Řeč přišla samozřejmě také na aktuální migrační krizi, kterou podtrhuje víc jak milion žádostí o azyl v zemích Evropské unie za loňský rok. U nás to bylo více jak tisíc. Studenti se mohli dozvědět také, jak žijí uprchlíci u nás. Chcím přiblížit vlastně, jak funguje vůbec uprchlická situace, jak se s nima zachází, pobyt v těch uprchlických zařízeních, co všechno musí podstoupit, co můžou mít u sebe. Uprchlíci, téma, které vyvolává mnoho emocí i tady na gymnáziu. Když oni vlastně přijdou k nám, tak často se nechtějí přizpůsobovat a ty podmínky pro ně nejsou nastavené tak, jak by měli. Oni mají úplně jiné myšlení a nejsou schopni to převzít, to naše myšlení, není to v jejich sile. Stejně jako nyní studenti diskutovali na téma národnostních menšin u nás, probírali už dříve například téma humanity Evropské unie nebo také jak být sám sebou. Slezská nemocnice se letos poprvé připojila ke Světovému dni ledvin. Zájemci si mohli nechat vyšetřením zkontrolovat, zda je mají v pořádku. Právě kvůli zanedbání prevence se pak pacienti častěji potýkají s chronickým onemocněním ledvin. Až 90% funkce ledvin může pacient ztratit, aniž by pocítil jakékoliv příznaky. Zdánlivě jednoduché vyšetření moči může chronickému onemocnění ledvin předejít. Na pozoru by se měli mít především lidé s cukrovkou, vysokým či nízkým krevním tlakem a také se srdečním onemocněním. Jsme schopni tam zachytit přítomnost krvi v té moči, jsme schopni zachytit přítomnost bílkoviny a přítomnost cukru v krvi. Na základě tohoto jsme schopni nějakým způsobem predikovat pacientů nebo vytipovat pacientů, kteří mají s velkou pravděpodobností nějaký problém s ledvinami. Vyšetření moči by měl provádět praktický lékař při pravidelných preventivních prohlídkách jednou ročně. Mnoho lidí si však termíny kontrol nehlídá. Chtěla jsem si zjistit, jestli mám ledviny dobré nebo ne. Nejsem už nejmladší a s ohledem na věk můžou být nějaké zdravotní problémy, chtěl bych tomu předejít. Při sportování jsem se narazil nějak na... problém s ledvinou. Z 60 pacientů, kteří na vyšetření do nefrologické ambulance přišli, zapsali sestry do registru 10 z nich. Tento systém prevence a následné léčby je vždycky levnější a lepší pro pacienta než pozdní diagnoza. Ta může totiž vést až k chronickému onemocnění ledvin, kdy dochází k postupnému snižování funkce tohoto orgánu. Týká se to každého 10. člověka. V závažných případech musí podstupovat pravidelně dialýzu, často i několikrát týdně. Dialýza ve Slezské nemocnici patří k největším v Moravskoslezském kraji. Ročně tady provedou 10 000 dialýz. Na naše středisko dochází pacienti, kteří se nachází v poslední fázi chronického selhání ledvin. V mnoha případech jsou právě tito pacienti zachyceni náhodným screeningem. Podle statistik přichází do dializačního programu 40 až 60% pacientů z ulice. Náměstek primátora Josef Stiborský vyvěsil na balkon radnice tibetskou vlajku. Opava se tak připojila k mnoha dalším městům, která vyjádřila podporu utlačovanému tibetskému lidu čínskými okupanty. 40 podnikatelů se sešli s vedením města v čele s primátorem Radimem Křupalou, aby se dozvěděli o záměrech a projektech, které se radnice chystá realizovat v následujících letech.
Prasklé potrubí na Purkyňově ulici způsobilo na několik hodin problémy s dodávkou vody v okolí sídliště na Olomoucké ulici. Voda vyplavila sklepy dvou domů a zatopila okolí. Město nabídlo zapůjčení vysoušečů. Na výtvarném salonu ve výstavních prostorách Opavské základní umělecké školy jsou nyní k vidění práce dětí z 22 uměleckých škol z Moravskoslezského a Olomouckého kraje. Pravidelné trienále je možností, jak si předat zkušenosti i inspiraci. Opavská základní umělecká škola na Solné ulici hostí trienále nesoutěžní přehlídky prací žáků výtvarných oborů s názvem Zrzavý salon už po třetí. Tuto akci zaštiťuje společnost Jana Zrzavého, která spravuje odkaz tohoto slavného představitele výtvarné avantgardy. Objevují se tady hlavně výtvarné řady anebo náhledy do výtvarných řad, v kterých učitelé po většině roku pracují, ale můžeme také vidět přípravu na vysoké školy, kvalitní linority, kvalitní grafiky, dobrou kresbu, hravé činnosti s dětmi, výtvarné akce. Takže myslím si, že ta výuka je pestrá. Na letošní přehlídku přivezli práce svých žáků učitelé z 22 škol Moravskoslezského a Olomouckého kraje. Každá škola má možnost ve zkratce představit svou činnost a porovnat se s ostatními. Vždy je to pro nás velice inspirující. A jak bych řekla, možná mluvím i za kolegy, tak i takový svěží impuls do té naší další práce s dětmi. Přestože by se mohlo zdát, že papír a barvy jsou pro děti v dnešním technickém světě nepodstatné, opak je pravdou. Zájemců o studium výtvarného oboru každoročně přibývá. Tady na Opavské umělecké škole si na nezájem rozhodně stěžovat nemohou. Překvapivě je to výborné. Jsme rádi teda tomu, že to je fajn, že ta děcka prostě mají zájem o výtvarnou tvorbu. Vidíme to na těch talentových zkouškách, kdy přijímáme ty žáky, že máme jich strašně moc a nemůžeme je všechny uspokojit. Pokud vás zajímá, jak vidí děti svět kolem sebe, přijďte se podívat na jejich práce do základní umělecké školy na Solné ulici do 4. dubna. Tradičním vynášením slaměné mařeny se Opavané loučili se zimou. Slaměnou figuru u řeky zapálili a poslali po proudu pryč. A hned za mařenou hodili do vody i jejího galána Mařocha, který patří ve Slezsku také k symbolům odcházející zimy. Jaro by tady mělo být sice podle kalendáře každým dnem, ovšem 3 stupně nad nulou, které panovaly na smrtnou neděli na Opavském dolním náměstí, nechali leckoho na pochybách. A tak se lidé ještě před zahájením průvodu zahřívali teplým čajem či grogem u stánků. Členové folklorních souborů se raději dali do tance.